Jsou tady listopadové zprávy z města. Je dobře, že se díváte a že vás zajímá, co nového se děje v Rychnově nad Kněžnou. Hezký den. Rychnovská radnice vydala proto vyhlášku, podle které musí podnikatelé platit nájem za svá reklamní místa. Důvodem je to, že často neorganizované umístění poutačů hyzdí centrum města. Tady vidíte, jak vypadá Panská ulice. Přenosné reklamní poutače jsou téměř u každého obchodu. Podle vyhlášky, která začne platit 1. prosince, bude smět každý podnikatel používat maximálně 2 takové stojany. Je to v podstatě i na základě toho, aby byl pořádek, aby to bylo uspořádaný, aby opravdu si každý nemohl dávat na chodník to, co uzná za vhodné. O vydání povolení k umístění přenosných reklam bude rozhodovat silniční úřad. Obchodník, který zaplatí poplatek, dostane známku s maximální platností 1 rok. Je to běžné ve spoustě dalších měst a Rychnov nad Kněžnou vlastně zpracoval a umožnil občanům, aby, jak já říkám, vyřídil tuto záležitost u jednoho okénka, čili tím nejjednodušším možným způsobem. Takové poutače potkáte v Rychnově téměř na každém rohu. Podnikatelé s návrhem spíše nesouhlasí. Ročně budou platit 1000 korun. Ale stejně mi to trochu vadí, protože platíme dneska za všechno a zvyšující se náklady nás pak nutí zdražovat. Žádost si mohou majitele obchodů a restaurací vyzvednout přímo na městském úřadě nebo stáhnout z oficiálních stránek města www.rychnovcity.cz. Dlouho očekávaný rychnovský skatepark se konečně otevřel veřejnosti. Přijeli nejenom místní milovníci adrenalinových sportů, ale také Michael Beran, nejlepší český jezdec na kolech BMX. Já jsem začal jezdit na kole, protože to byla pro mě svoboda. Mohl jsem se odpoutat od všelijakých špatností, nemyslím tím jenom školu a nemyslím tím hlavně školu, protože škola je důležitá, ale díky tomu jsem dospěl do toho, že vlastně můžu poznávat nový lidi, můžu cestovat do jiných zemí a být svým způsobem svobodný a dělat si, co chci. Nejvíc mě baví na tom to, že můžu vůbec na tom jezdit, je to adrenalin. Hlavně ten sport je jakoby hodně zábavný, je populární a je to hodně dobrý sport. Park si celkem užívám, protože to je zase úplně něco jiného. Když třeba Kostelec, Vamberk, to jsou postavené parky přibližně před 5 lety, takže už ta geometrie se změnila a jako, je to něco nového, je to zajímavé. Firma Parkpool dělá určitě jedny z nejlepších, nejkvalitnějších skateparků v České republice, takže tady to si myslím, že je takový krásný průměr. Je to dobrý pro základy i pro pokročilejší, takže udělali super práci, splnili úkol. V republice to patří k takovému lepšímu průměru, staví se o dost menší parky ve vesnicích a větší parky se staví zřídka. A já jenom doufám, že tady dneska jako nic nestane, protože jsou všichni hrozně našláplí, chtějí jezdit do skateparku a jsou plný energie, já chci taky jezdit a taky bych tady radši už nemluvil a šel tam. Na doživotí poslal hradecký krajský soud do vězení 36letého Michala Semanského, který zavraždil 3 lidi, 2 z nich na Rychnovsku. Poprvé zabíjel v roce 2009 na Šumpersku, později uškrtil svého příbuzného v Lípě nad Orlicí, kdy jeho tělo hodil do studny. Policie vraha dopadla až po poslední vraždě seniorky v Týništi nad Orlicí. Motivem všech činů byly peníze. Představitelé Rychnova nad Kněžnou si připomněli výročí vzniku Československa. 28. října položili u památníku před gymnáziem věnce a květiny.
Po prázdninách znovu začala okresní školní liga v plavání. Celý rok budou v rychnovském plaveckém bazénu soutěžit školáci z celého okresu. Loňské vítězství obhajují sportovci z Dobrušky. Pelclovo divadlo znovu po roce ožilo filmovým smíchem. Organizátoři tradiční festival věnovali herci Janu Libíčkovi. Besedovat navíc letos přijela i režisérská legenda Jiří Krejčík. Jan Libíček se zařadil do plejády českých herců, kterým organizátoři filmový smích věnovali. Zavzpomínat na něj přijel režisér Jiří Krejčík. Dnes už filmová legenda, 94letý režisér, herec a scénárista, který svůj první film natočil už v roce 1943. Libíček byl vzácný člověk, nesmírně pokorný. Jiří Krejčík nebyl v Rychnově poprvé. Filmový smích už navštívil před více než 20 lety. Setkání s ním si v Pelclově divadle nenechali ujít desítky fanoušků. Vzpomínám na Rychnov a myslím, že v tom kraji tady snad žijí dobří lidé. Sám režisér vypráví o dalším festivalu, Rychnovské osmičce a místních filmových amatérů. Netušil jsem, že v oblasti amatérské filmové tvorby se taková díla uskutečnila. Zajímavý a překvapivý zjištění toho. Jiří Krejčík natočil řadu snímků, ať už filmů, dokumentů nebo televizních pořadů. Současnou televizní tvorbu hodně kritizuje a upozorňuje na problémy společnosti. Říká, že mladí filmaři musí být především opatrní. Hloupým lidem se vyhni. Z hloupostí se snoubí i zloba. A to jsou nejhorší potvory člověčské. Bylo to výjimečné setkání s výjimečným člověkem. Jiřího Krejčíka předchází řada historek. Jeho názory mohou být kontroverzní, ale v každém případě nutí k přemýšlení. Po velkém úspěchu rychnovského smyčcového orchestru Orecchie Grandi v Itálii se tentokrát mladí muzikanti vydali Po velkém úspěchu rychnovského smyčcového orchestru Orecchie Grandi se mladí muzikanti vydali na další zahraniční cestu, tentokrát do slovenského Kežmarku, aby zahráli u příležitosti významných narozenin dvou významných pánů. Takhle mladí muzikanti zazářili v červnu v Itálii, hráli samotnému papežovi. Na Slovensko orchestr odjel se stejným repertoárem. Děti hráli hned dvěma čerstvým osmdesátníkům, významnému lékaři Miroslavu Midlíkovi a bývalému špičkovému lyžaři Michalu Šoltýsovi. Ta mládež, která dneska existuje a kterou jsem tam viděl před sebou, dokáže tak prekrásnou věc a tak na mě uputala. Zdôrazňujem, nie som muzikál, a tak na mňa upútalo, že mi slzy vyšli. Vám skutočne blahoželám a športové poviem, zlomte vás. Do Kežmarku orchestr Orecchie Grandi pozval Karel Knop, majitel dializačního střediska v Rychnově, které má pobočku právě na východním Slovensku. Bylo to perfektní. Já jsem říkal, že slyšel jsem filharmoniu japonskou a taky opakovaně před 2 měsíci jsem slyšel New Yorkskou filharmonii, ale to se úplně dá srovnat. Skladby Leoše Janáčka zazněly v historickém artikulárním kostele, který je od roku 2008 zapsaný na seznam světového dědictví UNESCO. Mladí hudebníci ze základní umělecké školy v Rychnově udělali obrovský dojem a skvěle reprezentovali město. Zprávy z města končí, na viděnou v prosinci.